ないしか。To jsou šušní, ty vole. Až jo, pozor! Jeď, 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 máš to, jeď, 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 jeď! Vidím, nevidím. Jeď, jeď, jeď! Dobře, to je ono. Dobře, to zkusil! Teď. Podal, podal! Yes. Sám, si sám! Dobře. Hej.
Minuty. Zada, zada, zada! Zada, prava! Máš čas, máš čas! Levá, levá! Zapni, zapni, zapni! Zkazí golmana. Ano. Či budu to hrát jenom na break. Pěkně. Taky pravda. Já vím, no. Jasně, no, tak je. Máš, máš. Thank you.
stranu. Čas.